Tak, už vidím nohy. Musím říct, že pracovníci metrostavu skutečně mají smysl pro dramatičnost chvíle. Dávají se na čas. Na druhou stranu, když se dívám na ty drapáky a řezné kotouče, nerad bych se protahoval tou dírou, pokud bych se nebyl úplně jistý, že se ten štít znovu nerozjede. Pro ty z vás, kteří stojíte až vzadu, nevidíte, co se děje, tak zevnitř posádka, obsluha stroje už pouze ručním nářadím dočišťuje poslední zbytky horniny. A teď právě přichází ten okamžik, kromě obsluhy vítáme na denním světle jejich patronku. Takže vás všechny vítáme na denním světle, děkujeme. A to je pro dnešek vše.